Chebské panelové sídliště spáleniště je nejstarším ve městě. Dlouholetý plán města na kompletní revitalizaci lokality bude v letošním roce pokračovat rekonstrukcí části ulice Mírová. Teď jsme ve fázi, kdy zpracováváme zakázku na zhotovitele stavby. K tomu by mělo dojít v červnu tohoto roku, to znamená v červnu nebo na začátku července by měly začít stavební práce. Ty budou probíhat právě v ulici Mírová, kde kolem čísla popisného 5 a 7 by měly být zhotovena nová parkovací stání, odvodnění těchto parkovacích stání a cestní síť právě mezi těmito paneláky a paneláky v ulici v zahradách. Pokud je o cenu zakázky, předpokládáme, že by se to mohlo blížit někde asi zhruba 7 milionů korun. Tato část ulice by měla být hotová do listopadu letošního roku. V roce příštím by měla navázat druhá etapa. A to v té fázi, kdy vzniknou ta parkovací stání u toho náspu, který vznikl někdy v 80. letech při stavbě těch novějších panelových domů. Takže i po této straně ulice budou zhotovena nová parkovací stání, ale to bude právě fáze, která bude následovat v příštím roce. A zdrželo se to především proto, že je třeba tam udělat přeložku zemního vedení elektrické energie ČEZu. Hlavním oříškem bude na spáleništi zpracování velkého vnitrobloku za bývalým nákupním centrem Vesmír. Zde v předchozích letech vzniklo dočasné parkoviště jako náhrada za mezitím rekonstruované plochy v ulicích v zahradách a Kosmonautů. Tam předpokládáme vytvoření opravdu jako parkoviště, nicméně to je zatím ve fázi studie. Zatím řešíme, jak by to zhruba mělo vypadat. To je záležitost, která se asi v příštím roce realizovat nebude. To právě předpokládáme v těch letech následujících, kdy tedy v každém tom kalendářním roce by mělo být na tom spáleništi zrealizováno něco. Je třeba také vidět, že ty prostředky i v důsledku koronaviru mohou být omezené, takže budeme do toho investovat postupně. Na sídlišti je celkem zhruba 750 bytových jednotek a počet parkovacích míst, podobně jako na jiných sídlištích, je stále nedostatečný. Kromě parkování se také myslí na zeleň. Ve vnitrobloku s ulicí 17. listopadu byly v posledních letech investovány přes 3 miliony korun do mobiliáře, cestní sítě i výsadby zeleně. Na sídlišti je i hojně využívané dětské hřiště v ulici Mírová.